Vždycky tam přijelo tuc. Pár bláznů tam nastoupilo. Dej mu tu špičku, jako sem dopředu. Doleva. Mátěj s náma od skály, jo. No bejt no. Nějaký měřítku od to větší, tak no. By to šlo. No ale hele, tam narazili na skálu, jo, pak tak čekali, by se to naučit. Tak si jezdí kroužky. Museli by se to pár dní naučit to bez nás no. A pak teprve by to šlo. Takže jako výletní lodí bych s tím nejela. Vždycky buch. Ty s tím jezdí jak Italové, člověče. Takovýhle dopravy by se nesvěřila. Nesvěřila, no. To. Mamčo, to ale nemůžeš ani do Benátek. Takže ty tam s tím jezdí úplně stejně. Já když to kolikrát vidím a ještě v té špinavý vodě, víc. My jsme tam jeli vlastně a s těma kočárama. Oni přirazí k tomu. Už to dáda vyšmátnul. Teď to ten motor zatím. Ty tam máš takhle jenom nad vodou. Říkám, Ježiši Kriste, my se tady potom. Udělej si místo a když taky potom přidej třeba trochu, ale buď zase připravený. Nic nejde. Nic nejde. Teď jde naplně. Hele, těm to jede, jak tý babce s tím dědou na ten hvar, jak chtěli jet a pak se vrátili, vy. Vítr je vrátil. No tohle je taková, aby si stačila, to je taková výletní, víš, aby si stačila sledovat no. Krajinu, vy. To jsi se mohla i pochat. Můžeš ji zastavit někde v prostředku. Můžeš i couvnout dát. Hele, a jak to, že to nemá Tondo ty boční takový ty balóny na to, když takhle přistane u mola? Já nepřistávám u mola, já vyjíždím na písek, na pláž. Tondo se když tak potápí, veď? To by ho nadnášelo. No. Ale má tam záchranný kruh. No. Teď to losol. Jo, to jdeš furt naplno, jo. Moc bezpečná není teda. No vidíš, ještě jsi se otočil. Ah, tak zkus zacouvat, co to udělá. Asi ale nic. To sluníčko hřeje. No krásně. Kam, kdyby to bylo na té vodě, ale kdyby nebyla tak studená. No. To jako hřeje. Ještě. Nezabírej. Jsi doprava. Nějak nevytáčíš. Na tuhle straně špatně vytáčí. Tak jezdi doleva. Počkej, já pak vyhodnotím tady záznam a uvidím, co všechno děláš špatně. Opravdu na tu druhou natáčí vítr. Musí to řídit dva lidi, viď? Jeden vysílačkou, jeden ručně. Někdo musí běhat okolo. A to ještě nejsou vlny. No. No. To je pravda. Přišli nějaký pořádný vlnovič. Dáme vlny, no. Holky by udělali vír. Přijde, že má na tu druhou stranu větší záběr. No tak to zkus otočit doleva. Ale to dá, je hele, teďko jela dobře. Tak tady zastav. Zastav tady, já ti otočím na druhou stranu. Na tu jednu stranu. A to mě pak zase zamícháš to dno. No pojď. Já vím. Ty pospíchal si moc, no. No to podívej, že má úplně větší záběr. Přes dvě chvíle je a co je tam listí? Je to skoro úplně na pěstku zatočí. To je možné. To má dva pohony. Ruční. No na tuhle stranu má větší závěr. Tak jezdí na tuhle stranu. To otočím úplně na kousku. Tomu. To je nevystředěný třeba servo, od toho tam máš taky takovou páčku, kterou si vystředuješ střed, jo. Aha. To ti nebudu teďko, takže... nech to takhle, no když stejně furt jezdíš doleva, tak to nech větší zatáčku doleva, no radši to nech takhle. Na tuhle stranu. Víš, tam se dá prostě vytrimovat, aby to jelo rovně, víš? Ono by to zřejmě, když pustíš ten směr, ani nejelo rovně, jo? Jede to rovně. Tak zatoč hlavně. Musím tě utéct. Až se povalí ta voda, jo? Prorazíš bazén, jo? By to oldíka chudáka spláchlo. No to jo, to by projelo. Člověk jde na návštěvu a přišel by ho žival. No. Ale byl by v novinách. Ale tady televize.
Přijeli by hasiči tadyhle. Teď si přesal s tím letadlem, jaký to je fofr, jo? Když tady člověk neví, co má zatáčet dřív, kam a... To si přehnal. A ty budeš stavět letadlo nebo lodě? Odřel mi boky. Až z toho spadlo jabko. Ale letadla jsou lepší. Ty se rozběhou, tohle nerozběhneš. To se potopí, Oldíku. Tohle se utopí, no. Víš, tam to ti podlítání nevíš kam. Tady si říkáš, že tady míně, jo. To je plný záběr. Zastav. Tohle je směr, jo? Tohle je rychlost. Počkej. Tohle je směr. No tak si hledej takhle co nejvíc doprava, jako jo, přednastavit a uvidíš, že si to bude lepší. Jo, je to lepší? No, tak tím se vytrimuje střed, jo. Ale nech si to radši, když jezdíš furt na jednu stranu, jako radši větší ten záběr. Musíš trochu víc i na druhou stranu. Čili rozumíš, jo, to prostě to je, tam si naštěluješ přesně střed, no, ale když ty zatrácíš na jednu stranu, tak si to radši přidej do té pravé strany. Břink, tak to teda, to se moc nevycajchoval. Ještě, že mám tady luční vysívačku. Nějaký ty námořnický. Tak to jsme to rovno mohli řídit tím prutem a nemuseli jsme tady zahlcovat prostor radiovým vysíláním. A diváci měli se jak dělat. Jak dlouho to nikdo vydrží ta baterie? Bude tady to už ještě hodinu. No chvilku by mohla vydržet, no. A to je na plnou rychlost. No. Tady mám větší baterku, ještě bych tam mohl dát silnější. To je nemálo. No, to není jako ten člun rychlej takhle, jak je. Ne, to není rychlej člun. To není moc rychlej. To je opravdu ten kochací výlečný. Aby si se mohla kochat, ano. Když tak zajít sem ke mně a zastav, jestli to bude vidět na tom. Zůstaň stát, jo, já si tady nadafičím sám. Nepouštěj to. Dádo, máš dobrý oči, ačka, já to dám, tadyhle je voltmetr. No, ono to ukazuje, 6,2. Ačka, já to zkusím tady, 6,2 a já ji přidržím a pustí jako na plný pecky. No, to nepadá moc na 6 voltů, takže dobrý. Tak jeď. Tak jsme si udělali i technickou přestávku. No máš co dělat, co vytočit, viď? Na tuhle stranu je pravdě nějaké, když je tam měli jsme si vzít oděli ten 5-metrový. Tonda to říkal hned. Zahnout vypadne, bude vězdy s oděma. Ty je tam 6-voltová olověná baterka, víš, takže to moc nekleslo jako po těch 6 voltů. Já mě úplně mění o to, že obrácení můžeš souvačku třeba i. Tak si zase přetrimuji doleva, jo, přesně, klidně tak, no. A sol to doleva. No, tady úplně podívej, se otočí skoro na pětníku. Jo. Ale tady jak ti to plave, vidíš ten sajrajk? Jsem mu zvířil sajrajk. To nám zvířil sajrajk. Plave ti tam sajrajk. Zkus taky couvačku nějakou občas. Pomalu přes ten střed. No teď máš za sebou stěnu zrovna. No, prdni to dozadu. On ten dozadu to nebude tak účinný, víš? A kormidlo už. Jedu úplně dozadu a... Pak je těči dopředu. Zkus se zastavit někde v prostředku, v klidu. A teď zkus tu zpátečku, no. Tady se tam lahve, tak